Populární večery s dechovou hudbou, k tanci i poslechu, opět v Luhačovickém kulturním domě Elektra, těší řadu návštěvníků lázeňského města i místních občanů a lidí z blízkého okolí. Jako první se jim tu, po možnosti obnovit tyto oblíbené programy, představila Boršičanka Antonína Koníčka, která zahrála 10. července. Tato dechová hudba už svými vystoupeními posluchače těší řadu let. Příští rok budeme slavit 20. výročí, takže už nějaký rok spolu hráváme. Za tu dobu jsme projeli celou Evropu, máme natočených 9 samostatných CD desek. Na řadě dalších spolupracujeme s jinýma kapelama, natočili jsme nějaké DVDčka pro zahraniční vydavatelství, takže si myslím, že za těch 20 let jsme té práce na tom dechovkovém poli udělali celkem dost. Je nás 13 muzikantů, 2 klarinety, 4 trumpety, tenor, bariton, 3 doprovody, tuba, bicí. Máme 3 zpěváky a technika, takže celkem 17 lidí. No a co se týče toho repertoáru, tak samozřejmě snažíme se o svůj repertoár. Já se snažím psát nějaké skladby, takže na každé CD desce třeba máme polovičku našich vlastních skladeb. No a pak jako hrajeme samozřejmě renovované autory jako Miloše Procházku a třeba Honzu Slabáka a tak dále. Oblíbené melodie si takto naživo lidé v uplynulých měsících vychutnat kvůli koronavirové krizi nemohli. Návštěvníci prvního tanečních večerů v Elektře nám tak už před jeho začátkem shodně potvrdili, jak se jim po těchto programech stýskalo. No právě, že se těšíme už od jara. My bychom tu byli furt, kdybychom tu bývali. Už jsme tu nebyli dlouho, tak se těšíme, že zase bude dechovka. Člověk potřebuje jít mezi společnost a trochu se pobavit. A my tady chodíme jako kamarádky tady z okolí, my se vždycky tak sejdeme a pokecáme a je nám fajn. Tak já si myslím, že konečně to tady začne žít. Tak pokud patříte také mezi příznivce dechovky, zavítejte na některé z dalších vystoupení dechovek v Luhačovicích. V Elektře se jich představí celá řada a koncem léta se tu můžete opět setkat i s Boršičankou Antonína Koníčka.